Čau, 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 já jsem Filip a vítejte u mého 9. dílu, ve kterém bych rád uskutečnil sklad. Udělal si tady venku sklad a ukázal vám, jak farma roste. A to vypadá takhle. A tady už je hotový. Hop. Berem. Pak si vezmeme, jo, tady to máme, takže to zase porjem. Hop. Tak. Tady si sevedu snůžku. Tak. Ještě vám ukážu jedno vylepšení, což jsem vymyslel. A to je, když si vypálíme. Tady to chvilku vypálím a udělám vám to. Takže to vypálíme a pak vám ukážu takový vylepšení. Takže tohle je takový vylepšení, pressure plate, prostě tak. Tady, pak jsem si tady přidělal okna a dodělal jsem konečně důl, který tu byl tak dlouho umornej. Takže ukážu, dostanu se dolů rychle. Ty vogo. Tady jsem objevil jeskyni, tu nemám vůbec vytěženou, protože se mi do ní nechce vůbec. Je tady něco uhlí, olihně. Olíheň. Tak, sejmu tě. Tak, vezmu si černou barvu. Tak. A zde jsem udělal takovou plošku. A zde budeme těžit diamanty. Hledat a těžit diamanty. Jo, takže taková ukázka. Takže, tak. Jenom pro ukázku. A vrhneme se na ten sklad. A poté, až se vypálí ten cobblestone, tak vám ukážu takový vylepšení na tu svou vodu, teda na tu svou farmu. Já bych měl udělat schody, nebo ne. Takže cobblestone. Uděláme to z cobblestoneu. Tohle nebudu potřebovat zatím. 23, už máme 23, tohle nebudu. Jo, to se bude hodit. Tak, tohle se bude hodit. Jo, tady. Tohle, tak. Jdeme udělat. Počkejte, ještě tady sejmu. Tak. A teď kde ho udělám, ten sklad? Tady ho udělám takhle vedle. Takže počkat. Tak. Ještě to tady o jedno prodloužím. Ještě to je velký jak můj dům. Takže konečně jsme dokončili důl. Dokončil jsem důl. Konečně už to bude trošku zábavnější. Do dolu nebudu chodit tak často. Budu spíš dělat tady ty úpravy nějaký terénní nebo co a ty diamanty, no. Musí to být tak dlouhý. A nebo jo, to udělám dlouhý. Ježíško na křížku. Tak. Čekat. Čekat. 1, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. A
Tak, no. 3. Hop. Hop. Takhle. Tak budou dveře. Tak. Do skladu pěkně. A 1, 2, 3. 1, 2. Tak to ještě teda o 1 prodloužím. Tak. Tak, sklo. A tady to budu muset udělat na výšku 4. Tak. Hop. Prčíc toto. Stop mě jebne. Tady, tak. Škoda. To nejde, toto dneska. Ty jsi z toho vzal málo, no ještě mám 64. Naštěstí, teď jsem se rozhodl, že střechu udělám ze dřeva. Ať to trochu vypadá. Ježíško, to je... Tyjo, mě stojí. Prostě jsem neandertálec. A pěkný to tu bude. Teď udělám tu střechu. A co tam budeš mít? Jo, počkat. Tady... 2... Počkat, 1... Počkat, tak. Ne, tady ne. Co? Počkat, jo, 1, zas 2 nic, 3, 2 nic, 3. Tady to můžu. Hop. Ježíšmarja! To si dělá někdo srandu, ne ze mě. Ty fuck. Si z tebe děláš srandu sám si zde děláš. Tak, teď je takhle. Tak. To dám semka. Pec. 3. Jenom 5. Šup. Tady. Prčí málo dřeva. Ježu, zase pryč.
Takže tohle bude taky dvoudílovka. Takže já se s váma loučím. Tohle byla první část z mého dvoudílného dílu prostě sklad. A ještě mě teďka napadla jedna věc. Takže bych si tady to mohla trošku osvětlit. To je dobré. Tak. A dveře. No, ty ale taky budu muset dělat. Takže takhle, tohle byl první díl. Děkuji. A čau čau. Čau. Sledujte moje videa.